S odpuštěním jsem intelektuál, je to prostředí, v kterém jsem vyrostl, v tom čapkovsko-masarykovském humanismu. Ano, v tomhletom se pohybuju, tam jsem doma, ale to zdaleka neznamená, že bych pohrdal lidmi bez vzdělání. Ale ta druhá strana jako se mnou komunikuje především velmi s prostými maily, tak na to... Teďka jsem poslední, že jsem podzvíře. Už Untermensch je málo, že jo, ten nacistický. Předtím jeden pán psal takový krásný oslovení, ty jedna americko-židovsko-katolicko-havloidní arcisvině. S odpuštěním jsem intelektuál, je to prostředí, v kterém jsem vyrostl, v tom čapkovsko-masarykovském humanismu. Ano, v tomhletom se pohybuju, tam jsem doma, ale to zdaleka neznamená, že bych pohrdal lidmi bez vzdělání. Ale ta druhá strana jako se mnou komunikuje především velmi s prostými maily, tak na to... Teďka jsem poslední, že jsem podzvíře. Už Untermensch je málo, že jo, ten nacistický. Předtím jeden pán psal takový krásný oslovení, ty jedna americko-židovsko-katolicko-havloidní arcisvině.